Vážení přátelé, máme tady novou hru budovatelského zaměření, která vypadá velice lahodně a velice chutně. Vyšla včera a já se na ní jdu hned teď podívat. Já jsem to nechtěl ani natočit, ale řekl jsem si teď poslední dobou, že to je docela rozjetý ten kanál, tak tam hodíme nějakou novinku. Protože nejdřív jsem se chtěl na to podívat, vyzkoušet, jestli to vůbec bude můj štýl, když tak to vrátit eventuálně. Ale řekl jsem si, je ten první průchod. Ty tu moc netočím, tak si tady dáme takový první průchod, když to bude fajn, bude mě to bavit, navíc čísla budou, bude zájem, budou ohlasy, bude to prostě luxusní. Tak samozřejmě dáme druhý díl, třetí díl a tak dále a tak dále. Já jsem teda si to rozjel na nejvyšší nastavení, jen tak na ukázku, ještě jsem se do hry prakticky vůbec nedíval, takže netuším, ale mělo by se jednat o pěknou budovatelskou postapokalyptickou survival sérii. Hru, která by měla nabízet tady ty prvky, starat se o nějakou skupinu zase, měla by to být klasika, no tak já se bojím, aby to nebylo. Má to pěkný soundtrack, pěkný vizuál, vypadá to dobře, neměly by to být žádný futuristický věci, ale vyloženě tak surové postapokalyptické období, kdy se bude muset starat o naše lidi a takový ty věci. Takže já to hned zkusím. Jsou tu samozřejmě dva módy, kampaň, sandbox. Mě tady zaujal ten sandbox, já v těch budovatelských se přece jenom preferuju rád ten sandbox, takže zkusíme ten sandbox, uvidíme, co to udělá. Máme tady nějaký standardní timeline a devil opět timeline. Tak já pojedu asi do toho standardu, zase klasika. Nebudu to asi nějak dramatizovat. Tady co, výběr nějakých map, step, tundra, meadow. Agrikulturál, voda, vedr, počasí, foresty, lesy, malé místo pro agrikulturu. Ta tundra jako je dobrá, sice malé místo pro agrikulturu, ale to by sem jako byl takový ten střed. A co já vím, co já budu dělat s agrikulturou na prvním videu. Dáme zlatou střední cestu, já jsem pro tundru, když tady to taky nevypadá špatně. Tady by to mohlo být jako dobrý na tu, zase naopak na tu agrikulturu a vodu a všechno. A dáme si tundru. Zkusíme, co to udělá. Difficulty můžeme změnit, samozřejmě logicky, ale to v tuhle tu chvíli nechám si prostě normál. To si myslím, že je dostačující, protože je tam těch možností tolik, že si to když tak sami eventuálně vyzkoušejte, ale na hard si to fakt nedám. Tě, za první tomu sotva rozumím a za druhý nevím ještě, jestli proti vůbec někomu taky bude. Vizuál mě zaujal. To si myslím, že zaujme každýho. Klasická budovatelská strategie. Do první krok, vyber si location. No tak já si vyberu location, tak jak já vzhledem k tomu, že tomu rozumím asi tak jako... Ale jako točí se to hezky, tady ta tundra, takže ono to moc asi velký není, jo. Jedná se o nějaký, podívej se, no kam až se dostaneme. No to asi nebude úplně moc, musím si brát v podstatě co chci. Mně by se líbila tady ta levá strana tohohle pobřeží. Tady vypadá, že bychom mohli mít i nějaký důl teoreticky. A tady se mi páčí, takže zde já bych si poprosil postavit lokaci. Lokaci bychom tady měli postavit ten Mine Hall, rezidence. Rkem osi otáčím, hele čo, beče, to je intuitivní, tam je to napsaný switch mod, je tabulátor. Takže se to switchne jakoby k nějaké, jo, jasný, rozumím. Mřížce, pravý tlačítko cancel a levý tlačítko build, takže já si to dám. Počkej, mřížka. Takže když to dám podle mřížky, tak ono se to vlastně otáčí jenom na tu mřížku. To znamená, nevím teda na co tam jsou ty šipky, jestli to jsou jako vchody na cesty připravený nebo nějaký inputy, ale tak dám to teda doprostřed a dám to, aby to jako plus minus navazovalo. Tak budeme Mine Hall, neboli centrum našeho dění a naší civilizace se bude právě odvíjet zde. Co tam nemáme, ryby nebo co? Ježiši Kriste. Camp name, tady si můžu pojmenovat, že to bude Nerdtown. Každý by chtěl žít v Nerdtownu. Přesně. Co jiného tam dát. Cykl 1, voda, dřevo, ty pojď do suroviny. Meal, stone, mushroom, houby a nějaký tady produkční budovy a my se asi předpokládám potřebujeme dostat do cykle 2, na to potřebujeme znalosti v podobě 700 nějakých znalostí a populace asi je na tom dobře. Pak máme cyklus 3, cyklus 4, tu kokso, to je hustý, cyklus 5, 6, 7 a neumím počítat, 8. Hezký je to, že samozřejmě hraje stále ve vývoji a je to early access, takže tam určitě budou pak tam nějaký akce, ty prdě. Takže určitě tam ještě přibydou 13 morále, 40 worker to all classes, 17 healed, emergency. A to jsou jako moje akce, které můžu jako použít nějak globálně. Jakože takový patenty by se dalo říct. Nebo takový jako vyhlášky, něco v tomhle tom smyslu by se... Mohli bychom to tak definovat na první dobrou. No, na první dobrou bych se mohl zorientovat a začít tady něco dělat. Welcome to New Cicle.
Mám tady zprávu od komunity. Dobré místo určitě na... O, Civilization Feel. Little Sun. No, start tutoriál, start bez tutoriálu. Asi si myslím, že v mém případě bude asi dobrá volba tutoriál. Tak, takže musíme tady postavit nějaký field camp a těžit logy a stony. Konkrétně 20 a 10, no to dává smysl. Tím bych začal i já asi v reálu bez tutoriálu. Ha, v reálu bez tutoriálu. Čili neukazuje mi to, ukazuje mi to. Field camp. Co taky field camp, co to je, nějaké požadavky to má, 14 dřeva to chce. A organizuje worker iron, stone a logy. Což tady se bude organizovat práce. Tady to můžeš nějak napojit, koukám na ty, vidíš to? Ale nevím, jakoby, jaký to má efekt. A tak dáme to teda, nebo já nevím, mám tam udělat mezeru. Tady nějaký okruh, který teda značí, co budou těžit. Jo, což je logický teda, takže tady budou těžit, když to dám semle. Tak tady vlastně by měli asi mít tak zhruba jako největší výtěžnost, ale tady to podle mě jaký nebo špatný vůbec. Tak to prdneme semle. Bum. Uvidíme, co to udělá. 14 dřeva mám 114, takže tady by neměl být problém. Tady to by se měli celkem dokončit. Co je hezký sledovat, to přiblížení a ty animace. To mě zajímá. Pojď, ukáž, tady jsou naši. Vypadají, můžu to pauznout, game, ale ono mi to stvavne. Vypadají dobře. Prostě reální lidé. Postroskotání světa, atmosféra taky taková zašedlá. Děláme tak, jako z čeho můžeme. Zešli jsme z popela, jako Fénixové, a doufám, že v popelu naše civilizace neskončí. Takže vidět, že používáme větrné farmy, větrné turbíny, větrné mocnosti, takže sem doneseme dřevo, evidentně z tohohle stíhali. Tady evidentně říká to, já si myslím, že to je ryba, a ono to bude cesta. A tak ryba a cesta vypadá podle obrázku stejně. Tak, takže oni sem přinešli prostě zkrátka materiál, který uskladňujeme, předpokládám, zde teda. I když to tu jako není vyloženě psaný, ale to nevadí. Asi odsaď ho přinesli, z prstu si ho nevycucali. No a teď co? Teď co jako postavíme? Teď postavíme nějakou halu, která bude organizovat práci na těžbu dřeva a těžbu stone, teda asi předpokládám. Mý malý šikovní, co vám zase chybí? Helma, nebo co to je za symboly pro boha? Quick tip. Počkej na to máčku. Workry, jasný, tady přeřadujeme kolik, jo, tak to je taková ta klasika. Kolik workrů chceme na šutry, kolik chceme na dřevo. Proč nemůžu na šutry? Nemáme, nejsou tu suroviny. Tady je kolik, že to je 760 asi dřeva v okolí. 18 dní to asi budou těžit, předpokládám teda. A tady máme kamen, to je iron, pozor, to je iron, a ten ještě nemáme odemčin, aha. Tak my jsme udělali takovýhle, hned to jo, hned takovýhle fopa jo, na první dobrou. Jasně, tak a brání mi něco v tom postavit víc těch filed campů. No to asi něco bych chtěl, proč to, kde jsou shootery? Aha, shootery nejsou evidentně toto, shootery jsou toto. No tak to jsme si vybrali pěkně blbej flag na začátek teda. Dobrá, tak dáme tady další halu. Doufám, že to tady bude stát už taky 14, tak to ještě zvládnem. Dělníky na to máme teda 32 lidí, jestli se nepletu. Mají teda nějakou vodu, distribuce low, nevím čeho distribuce low, ale budiš. Work efficiencie, to můžu zvýšit, to můžu snižovat, ale tím pádem jasně, ta morálka. Ono to bude vyvažovat. Jasně, adult je 35, děti žádný a... OK, to je tady toho dost, jako na první dobrou, hele, tady jsou ještě nějaký craftmeni, specialisti. Jako vypadá to, že to bude mít nějaký potenciál. Ukažte se by teda, zabijáci. Hlavně to dostat, já staví dobře, jo, tady se dá ještě posunout čas. Tady máme ty znalosti evidentně, ty dostáváme teda... Craftmen a specialista dostávají každý jako něco jiného, jo. Jestli tomu dobře rozumíme. Tady to jsou teda craftmeni a specialisti a já mám jenom workery jako takový. Jasný, to jsou teda klasy, kasty. Tak, tady se postavil už na ty kameny báječ, ne? Takže tady dáme 3 dělníky na kameny, dáme sem klidně 2 na dřevo. Pak to když tak snížím, ale je mi jasný, že až za chvíli mi napíšu, že mám málo workerů, tak budu hledat, kde jsou a zapomenu na ně. Nicméně, teď jsme teda udělali ten základ, měli bychom mít ty logy, stony a měli bychom udělat první fázi a část tutoriálu. Já jsem chtěl ještě vidět, jak kácí, jsem vám chtěl ukázat na sobě. A nějak jsem si hledal, jako ale ta práce je dobrá, ta práce, to ten sledování toho rušného velkoměsta, no velkoměsta. Jo, tady jenom je krumpáč. Nevím teda se, kde berou nástroje evidentně neřešíme, mají. Ukaž, jak vypadá kácení dřeva.
Kam až jdete? Proč do toho nejvzdálenějšího? Barbaři. Musím sportovně uznat, máme to kompletní, že teda kácení dřevo jako docela trvá. A líbí se mi ta atmosféra toho to šedo. Tak, takže to máme, tak teď budeme asi z toho něco, ano, Blue Lumber Mill a produkovat 30 lumberů. Což je prkna, taková ta klasika, ono už jako v tomhletom odvětví asi těžko vymyslet něco originálního. Ale kitchen chci, lumber, to znamená, tady právě já bych chtěl vyzkoušet, jestli to teda funguje tak, počkej, tak to zkusíme tady. Když to takhle spojím, jak on to takhle ukazuje, co to jako, co tím docílím, že by, ježiš, jsem si otočil myš do cizího. Já to zkusím, no tak co, no tak mám to, zkusím. Jestli jako to propojení bude fungovat tak, že automaticky se mezi sebou ty suroviny bez nějakého pohybu budou produkovat, jinými slovy, že tady vlastně odsaď půjde hned dřevo, že jo, a to dřevo půjde vlastně nějak do hlavního tržiště nebo skladu, já furt nevím, kde máme teda hlavní sklad, zatím mi to evidentně hra neřekla, ale předpokládám furt tady, když je to divný. Tady jsem tady, a možná kdybych jim postavil cestu, oni by asi byli v pohodě, co s tím? To tu někde byla ta cesta, a tady. Co to stojí? Dva stony a jeden lumber, jo, ono to stojí prkna, takže on ten prkna budou jako klíčový prvek naší existence vůbec jako celkově. No tak zatím je nechám to. Jídlo jsme taky říkali, že musí, že potřebují, oni nemají hlad. Čekaj, když tak na to kliknu. Podle mě by měli mít jako hlad, to je tady not yet a vy, no jako ještě. Oni zatím jsou jenom na vodě teda, jo, tady to se všechno budu postupně otevírat a tím to aktivovat. Dávalo by to smysl, těžko můžu jim zařídit jídlo, když jsem sotva začal. No, uvidíme co po těch prknách. Prknech. Tak, hotovo. No, co teď, budete produkovat prkna v tom. Tak, teď tady máme nějaký production building. To znamená... OK. To znamená, když tam dám... Jo, ty produkty, tady mám ještě otázky, takže to může vyrábět teoreticky víc produktů, až je objevím. Jo, teď to tady ukazuje efektivitu toho panelu a tak dále. No worker, no jasně, jestli s tou. No connected to road network. To znamená, já tam dám dva dělníky, dám, že teda chci vyrábět prkna ze dřeva, 30 efektivity a je to, a není to koneklí na cestu. Což je sice blbý. Když tam dám třetího, tak co se zvýší? Jo. 4 dny, 7 dní, 10 dní, 70, jakože budu mít produkt 70, a no road connection má minus 30 na tu workforce, na tu teta, jo, to je efektivita teda, práce. A kolik vyrobím těch lumberů? 10? 10 denně vyrábím? Vypadá to, že jo, to bychom měli, počkat, tak to zjistím takhle, ne? 10 denně, takže... By to mělo asi tak být, kde je sice den tady, den je, den ubíhá docela pomalu. Ale asi jo, podle TT. Ale jako ten road, tak to mě nenaučí tutoriál. No on to jenom zpomaluje tu práci, není ta cesta není evidentně důležitá, ale jak já si počkám ještě co napíše tutoriál. 29, takže už se blížíme, a to zase chci trošku střihnout a tady ty věci, než se dostaneme zase třeba k té 30, aby jsme to video neměli úplně dlouhý. Já sám to chci hrát tak maximálně do těch 2 hodin osobně a z toho se stříhat tady to první video. A tady ty pasáže docela zdržují, mohu bych to posunout, no ale já to zase chci trošku navstřebat a navnímat, jak oni se pohybujou a co tak jakoby navnímat tu hru, jak funguje, že jo, logicky. Teď musím teda connectionout všechny buildingy se settlements, s road, teda s tou cestou avizovanou. A to nám teda zvýší tu workforce efinenci, jak já tomu říkám. Takže co? Nic. Build a road, lumber mill on mine hall. Takže cestu musím z lumber mill do toho mine hall. Takže toto propojení asi evidentně, jak jsem si myslel, tak to asi evidentně nefunguje. Iron deposit, a co s tím? Já nechci jenom depozit, já chci, tady mám stavit přece cestu, jo počkej, road, cesta. Bypressing, tabulátor. Aha, já můžu dělat i takhle zatáčky, když podržím shift. Jasný. Shift zatáčka má, dobrý, tak já stavím cestu. No jo, ale tak cestu. Aha. Jak to teda funguje?
Když to udělám teda takhle. A ten tabulátor je k čemu, jsme říkali? Wow, to je docela drahý, taková cesta. Já to mám dát z Mainhallu. Sem. A jako počítá se to jako propojení, jo jo. Tutoriál skončil, to je úplně báječné. Tak, život, no jo, život. Už to začíná, people budou potřebovat jíst, spát a tak dále a tak dále. Produkovat 60 vody a postavit studnu. To by taky asi pro mě neměl být jako problém. Resource? Well? Well, well, well. A kam to? Jo, tady, oni se takhle zdroje zase vody. Ono to ukazuje všude, no, pochytnu někde 3, hele, tady chytnu 3 a zároveň to i spojím. Vím teda furt jako, jestli to má nějaký bonus, když to slepím. To se, tak to se musím vidět všechno, jinak tady evidentně vidím, že máme summer, první rok, takže evidentně takový to nejlepší období. Depozitů máme celkem slušný arzenál, máme i 27 prken, planěk chcete-li, a ta cesta takhle vypadá kouzelně. Oni tady koukám postavili kolem cesty i jakože elektriku, už si tady samostatně rozvádíme z toho Mainhallu. To je fabrika, ale jako líbí se mi zase ty detaily, já tohle mám rád na těch strategiích, no, že tam neběhají moc jako ty roboti, když to takhle jako, takhle si to dokážu představit, že by to opravdu bylo. Když by to bylo. By to takhle prostě bylo. No uvidíme, hele, tak já budu pokračovat teda s tou studnou produkcí vody. To asi není taky nic světoborného, tak se na to zaměříme, zrychlíme, posuneme, prostřihneme. No funguje na stejném principu, akorát, že tato jediná dělá automaticky. Takže ta je na 100% efektivní. Jo, což mě vlastně napadá, chtěl jsem se podívat. Sice teda cestu nemá. Takže 30% teda mínus, jasně za tu cestu. Ale tady by už ten mínus být neměl. Přesně, cestu máme. Takže tady bychom všude měli být v klidu. Dobrý, zatím chápu, zatím na tom není jako žádná věda. No tak zatím se taky nic neděje ještě. Tady k tomu bych cestu mohl dát, zatím nechám. Počkáme, až teda udělám těch 60. Tak, tutoriál complete na vodu. Já předpokládám, že voda asi bude základ, bez vody to prostě nejde a oni asi budou chodit, předpokládám. Ten tady za tu první epizodu 7x tak předpokládal, jako, ale... Gather camping na sbírání, jasný, a musíme se taky živit, takže budeme potřebovat gather camping, což je zde. Ale to je taková zatím celkem jednoduchá, když máš něco nahráno, ale teď je otázka, kde jsou houby. Aha, tady, jasně, tady je houba. Takže to je tohle z toho mushroomky. A tady je maso zase, gather, takže oni by to vždycky měli sbírat, tak já je dám, ať mají co největší zásah, ne? Sice teda, zatím to chce jenom houby po mně, ale... Jaj, tady ryby ještě, ty brio, takhle 4, kdybych pobral všechny, to by bylo dobrý. Takže gather je sběrači a to je na ryby, na houby a na maso, teoreticky a hypoteticky. Tady máme tu efektivitu na minus 30, si myslím stále. Jestli se to tak dá říkat, nebo tyhle to nemají, ale nemáme to cestné spojení, když tohle to evidentně nevyžaduje. Oni tam asi i bydlí a spí. Tak, takže budeme produkovat 40 hub. Zatím taky celkem easy. Čas letí, valte, valte. Group o travelers, tady něco bliká. To jsou nějaký imigranti, ne? No to víš, jo, fakt, že jo? Imigranti by chtěli ke mně. Kolik? Accept, react. Je tady dva workři. Ha! A jak se chcete dostat přes ten most? Který tu není teda, ale v budoucnu přibíde. Jaj, dva. Takže nás 37 a 24 pracuje, takhle si to jako představujeme to. Jej, oni viděli tu osadu, tu zemi zaslíbenou a řekli si ty brio, to je neřádstvo, vaše lordstvo, do toho půjdeme. No ale zatím nevidím hlubší cíl, zatím hra se mi líbí, hra fakt zatím hraju kolik, 40 minut necelých, to mám puštěný, ani ne možná. A zatím jako na mě působí fakt pěkně, akorát nějaký hlubší smysl... Nevidím zatím, nebo co jako mám tady furt dělat, tak jako ty knowledge dostávat se postupně do toho cyklu. Ale to není jako, že stavím si tý skyline na krásu třeba, nebo takhle, že bych se v tom tady s nějaký prvky survival mají býti a měli býti. Takže by mě docela zajímalo, tady je ten mushroom camp, ne ten je tady. Docela to trvá, tam to bude taky tou vzdáleností asi. Tak mě zajímá jako ta větší výzva, která sem přijde, ale to si myslím, že si dneska ještě stihneme zříct si a ukázat ti. A ke 40 se blížíme, on to sbírá docela rychle, se 10-12 za den v podstatě, takže... Takže tutoriál step 5 je complete. A teď se podíváme na step 3. Simple meals produkovat. No pozor, tady už budeme researchovat basic o základní konstrukce, to mě zajímá. Budeme teda konečně budovat tu kuchyň a budeme muset udělat 30 simple meals. Což by nemělo být problém, ne? Kuchyň si myslím, že tu jsem, to je produkce.
ale na to musím udělat research. Aha. Na to musím udělat research a research ani fakt ne... Jo, tady research. Aha, development tree. Jasný, basic konstrukce. A tady si, to jsem se ještě vůbec nepodíval, jsem si to nevšiml, to tam vlevo na ten banner jsem se vůbec nekouk. To je jako všecko? To je cyklus 2 a ono to neukazuje jako co je cyklus 3 a tak. No to ještě hold není objevený asi, jo, to je zkrátka. Cyklus 2 končí a pro mě to asi buď končí nebo ještě, no nevadí, nebudem to řešit, co na to potřebuju? Tady, knauleč, takže na to potřebuju tu knauleč, je jasný. Tím získám kitchen, stockpile a simple meal. A tady to mám, to je začátek, establish it. OK. Start research. I když teda jsem nepochopil, co jsem na to potřeboval, cena je 24 těch, 24 na vyzkoumání toho, chtělo 50 k knowledge a říkám to dobře? Jsem si nevšiml, jestli jsem měl teda tý knowledge 570. Vy si to můžete přetočit, já ne, bohužel. I si mi to jako sebralo, nebo je to jenom nějaká jako virtuální měna něco jako v civilizaci. A trvá to 24 hodin, to je asi v pohodě, takže posunu čas taky konečně, ať vidíme, jak to vypadá. Všechno tady normálně běží, bude mi to, dá mi to nějakou hlášku, že už je to vysvětlo. Tady vidět banner, vidět to nádherně. Development complete! A já teď tím pádem si můžu dát tu kitchen. A co bude ona potřebovat? To bude někde s tím gather spojen, takže já kitchen dám asi teda... Jako zajímá, jestli takhle hezky spojuje, no mě furt ne. Teda pěkně drahý, tam bych i dal potom cestu asi. Cestu bych dal. Takhle bych napojil cestu. Ne? Takhle do centra. Koksu, to je drahota. No ale aspoň by se jim jako mělo jít trošku lépe. Chodit. Minimálně. Tak, takže uděláme simple. A z čeho je ten simple? To zjistíme, až dostavíme budovu. Tady, zrychlete tu výrobu. Our children will live in a better world. Je to homeless, ale já, oni se nehybnou nebo co? Set game speed to 0,1, aha. A já chci, tak tady to můžu ještě dát jako na 0,1, aby to šlo, ale zároveň. Dobrý. Tak, tady se nám teda staví na simple meal. Dostavěno. Podíváme se na select, ježiš. Mushroom a z toho, tady mám jako i víc receptů, z čeho to můžu dělat, buď z masa jenom, a můžu víc těch receptů, nemůžu, jenom jeden vždycky recept. No to nevadí, dáme sem 4 borce, cesta je tam, vodu taky vlastně máme, a houby taky sbíráme, tady bychom, no, máme produkci pěkně 2, stolí, to je blázen. Mě spíš by zajímalo, kam ty dva, kam to jako odnášej, to zůstává teda jako defaultně tady, že to jako zároveň má i svoje skladiště, nebo? Jak to máme porozumět teď? To ještě tady jako pár věcí nepobírám, jinak se chytám, jinak je to úplně jednoduchý jak kolumbo vejce. Tady teda nemám ještě furt tu cestu. Studně, že ho budeš zvyšovat podle potřeby a tak dále, k nám jak je stoupla za týdny, jak tady píšou 37 denně. Takže ten taky můžeš eventuálně urychlovat, zpomalovat ten vývoj a tak dále a tak dále. My se teda blížíme na 30 těch simple mealů a budeme mít ještě přece poslední 3 kroky, který bych rád udělal. Minimálně na toto video, tyto 3 kroky by měly rozhodnout o tom, jestli si tu hru nechám, či nikoliv. Hotovo! Co tam máš pro mě dál? Zatím se naší civilizaci daří, nebo ne? Možná ne. Expo Population Management. Population Management. Mám. Morálka, je to eficienci. No tady mám ty klasy, to už jsem pochopil bez vás zatím. Tady je kolik teda je dospělých, kolik je dětí, ale máme 2 děti, to taky nebylo, dobré. Tak tady jo, to teď se nám aktivovalo, to je jako dobrý, že tě to aspoň na začátku nehoní po jídle, že ještě nemá, tak jako dobré, beru. Morálku samozřejmě, to jsou věci, které se, find, kloty jsem tam taky čet. Tady tu efektivitu ty vlastně můžeš zvýšit tady, jo jasně, ale musíš si dát pozor na morálku. Takže efektu zvýšit jedině pokud jsou hodně spokojení, tak jim teoreticky můžeš trošku zavdat. Ale tady je vidět, jo, tady je krásně vidět ta tabulka. Sice práce bude 1,25x rychlejší, ale dostáváš nízkou morálku, no. Ten normál je takovej asi nejlepší, no. Tady máme distribuci low.
low distribution a tady kolik to dá morálky, no postupně budeme objevovat nástroje a tak dále a tak dále. To jsem celkem jako, to jsme si mohli odpustit, to jsem si už prohlíd bez vás. A co mi teď dáte za quest dál? Set Ration Distributor Regular, distribute for 2 dny. Tady to teprve začíná. Tady začíná naše bytí a nebytí a naše joby. Nastavit jídlo na distribuci. Tady je nějaký ježiš, ty kráso, tady jsou, šiši kriste, tady jsou statistiky. Každý má tady svoje struktury, materiály. Region. Settlement. A tady mám nakonec ten storage. No ale kde ho mám? Storage, settlement z Uriu. Mineral deposit a storage. Elektriku tady řešíme, to řešíme všechno tady, tady jsou nějaké statistiky. Jo, tady je ta distribuce. Hlavně, že to bliká. A to já musím nastavit na co? No na regulár. Medium a já to mám na co? Na low, to znamená 7, to je, tu morálku zvýším tím, jo, že teď dám jako vyšší jídla. Jasný. To je taky dobrá věc vědět. Takže tohle dáme na regulár. No vidíš, no mám větší morálka. Větší, a mám i to jídlo udělat, nebo což mám udělat? A mám to udržet po dobu 2 dny. Tak easy, ne? Tak prostě jenom vydržím 2 dny. Nebo ono mi to jako něco bude ubírat. Jako 225, furt mi to přibývá, takže... Konzumace je 7 denně a produkce je 29 denně. Tam by asi neměl být problém, ne? Dokonce bych si troufnu, že bych mohl ještě zvýšit morálku. Takže tady to pak nastavíš v tom managementu těch, kolik kdo má dostávat příděly a tak. Klásy, regiony, staty, hele, počkej, tutoriál complete, nechvátej zase. A poslední teda část. Je co? Life, people, struktury, to jsem taky dělal, zase jsem předběh tutoriál. Takže tutoriál je kompletní. No a takhle máme kouživit svoji vesnici, dokud nepadne. Tam pak asi logicky teda si měníš statistiky, asi podle toho, kdo chce být hladovější. Nevím, jestli se tam třeba něco objeví, jel jsem podle tutoriálu, jak říkám, je to první pohled, chci to dát na video ještě dneska, takže to tady zatrhnu, jediné, co ještě třeba zkusím si ukázat je, já to můžu jako safenout vlastně, že jo, pokračovat potom odsaď. Ale tak abyste vy, já nevím, tak tutoriál bývá vždycky takový první úvod do hry, takže bychom si potom všichni měli udělat obrázek, jako o tom budování a tohle to celkem nespochybňuji, to vypadá pestře a zajímavě, líbí se mi to, ta hra stojí 20 euro, což je docela směšný, 26, líbí, kecám. Jenom rozjedu kampaně, jestli tam bude nějaký filmeček nebo něco takového. A tady si dokonce můžu vybrat i stejný to, buď sandbox, nebo tak tutoriál, teda to bude fungovat kampaň bez tak jako nějaký tutoriál, akorát formou kampaně. No možná ta kampaň bude trošku mít jako nějaký hlubší podtexty. Těžko říct takhle taky z první tý, ale asi to vypadá, že ta bude mít spíš nějaký takový příběh, který se bude určitě zakládat, i když to vypadá zatím úplně stejně, ale jasný, tady už máš k tomu jakože popisek. Jakože frajer přijde a to je teprve ten začátek. A tady to vypadá dost hezčejc, tato mapica. Tady sem hodíš prostě rezidenci. A přečte si tu zprávu jako předtím. A budeš moct začít tutoriálem, anebo bez něj. Klasika. A příběh ti asi sem dá nějaký katastrofy. Dobrá, vážení přátelé, takže kdybyste chtěli pokračování, určitě napište názor, co si o té hře myslíte, nebo jestli už jste si to zkusili, nebo nahráli. Jestli tam je nějaká potom hlubší vize, nebo smysl, to mi ještě napište, co potom dál. Já jsem viděl na snímcích i železnici, taky nějakou potom. Tak jestli jde, jo, mě jde o tu pointu, jestli jde vyloženě o vybudování fakt města, který bude prosperovat. Nebo jestli tu jsou pak nějaký potom hlubší cíle ve smyslu nějakých katastrof, co já vím, někam se dostat, nebo ještě třeba jiný města na distribuování, nebo na, no, tak nějak to bych chtěl potom ještě na druhý video, ale na první pohled z této hry dneska za mě dostačující. Já moc děkuji, že jste u toho mohli být, budu rád, že podpoříte, napíšete komentář, dáte tam lajčík, kouknete na video vpravo, vlevo. Neřádoviny jako časopis, to už asi tady už nemusím snad oznamovat, to už posledních 14 dní tady nic z něho neslyšíme, doufám. Pokud někdo ještě by nevěděl, koukněte na Discord, všude, do videí, do popisků, i ta reklama se sem asi vešla. Já vás zdravím, mějte se krásně, užívejte života a ahoj u dalšího videa.
Řád vodou pije má svůj vlastní časopis. Najdeš v něm spousty zajímavých informací o hrách, o plánech, co se chystají, hry, které se budou natáčet a mnoho, mnoho dalšího. A nejlepší na tom všechno je, že je pro naše členy úplně zdarma. Kde ho můžeš získat? Na našem Discord serveru, případně v dotazech, v komentářích.